Ahoj všichni, já vás zdravím v dalším videu Udělej si sám. Dneska bude motýl. A sice ten dřevěný motýl s těmahle 3D ozdobama. Takže jich tam vždycky 18 ml. No a můžete si udělat fakt krásné věci s tím. Tak třeba na dřevo se to hodí, jako já to tady mám. Že mám tady 6 barviček. No a já jsem si říkal, že tohle toho motýlka krásně ozdobím. Tak, křídlo jedna. Stejně tak udělám vedle to křídlo druhý. No a teď to pokračuje jinou barvou. To je taková modrá. Tak to se může stát každému, to se trošku nepovedlo. Takže tady nebudu dělat čupky, ale budu tady dělat prostě proužek. Tak prostě udělám z toho to nejlepší, co půjde. Teď budu pokračovat fialovou a myslím, že zkusím ťupky. Jo, tady to funguje dobře. Takže ťupky. Pak ten druhý fialový tón, ten je světlejší. Zase vytestuju nejdřív. Tady z toho bylo zase spousta. No a teď přijde růžová. Zase to nejdřív vytestuju, zkusím. No jako poslední, tahle ta pestrá růžová. No, a to se bude akorát tak hodit. Protože tady tu hezkou růžovou jsem moc nepoužila, tak udělám ten zbytek motýlka. No a samozřejmě teď ten motýlek musí krásně stuhnout, ideálně přes noc. Tak já jsem ho nechala zaschnout přes noc. Vidíte, krásně to zaschlo. Ty perličky se trošičku rozjeli, trošku se to rozpustilo, ale myslím, že to vypadá i tak moc hezky. Roztomilý je to prostě, může to být třeba na zeď, ozdoba, dárek pro někoho. Takže dejte palec nahoru, doufám, že se vám to líbilo. Napište mi do komentářů. Odebírejte, no a já se budu těšit příště. Ahoj!